Můžu? Přátelé, já vás zdravím. Představuju vám slečnu, která se jmenuje Daria. Říkám to dobře? Jo, určitě dobře. Daria. A podívejte se, co je nad Dariou. Nad Dariou je tato krásná motorka. A teďka poprosím takhle slečnu, aby o té motorce něco řekla. Jo, pozdravujem vás z krásné restaurace Kohoutek. A tady můžete vidět novinku, naše novinko elektrická motorka RGNT Scrambler. A tady jsme první italská restaurace v České republice a náš koncept je nejenom jídlo a taky všechno v naší restaurace máme na prodej. Uh-huh. Jo, tak čekáme na vás, protože my nejsme jako, máme žádné pizzu, pastu a máme lepší, máme vlastně mladého italského Kohoutka. Tak čekáme na vás a těšíme. A teď se zeptám, kdo tu motorku vyrobil? A motorka je svídanská. Uh-huh. Jo, a je úplně elektrická, to je dobře pro... Jasně, jo. To je dobře pro životní prostředí. Jo. Slečna Greta by měla z toho radost, jestli znáte Gretu. Jo. Jo, ona dělá takové věci, že v pátek nechodí do školy, jo, a v pátek demonstruje za planetu. Uh-huh. A vlastně potom je to třídenní mejdan, že jo, je to pátek, sobota, neděle, alkohol. Jo, ale Greta prostě má ráda čistou planetu. Mm-hmm. A ještě se zeptáme, za kolik bychom tu motorku prodali? Kolik je tam cena? A cena teďka je 361. Ukaž, já to, můžete to takhle dát na kameru? Jo. 361 tisíc. Tady můžete uvidět, že je 100% electric. Je to elektrický, no. Je to elektrický. Model Scrambler a značka RGNT. Takže pokud někdo má 361 tisíc, tak může přijít do Kohoutka, ano, tady. Ano, a taky můžete půjčit. A tady čekáme na vás, protože my jsme nejlepší restaurace v České republice. Vy jste nejlepší restaurace v České republice? Ano. A jak to, že jsem tady ještě neobědval? No tak čekáme na vás a už máme připravené pro vás stůl. Aha. No tak to budu muset někdy zajít na oběd teda. Ano. Tak jo. Jo. Můžu ještě ukázat divákům, jak vypadá vaše restaurace? No, taky máme zahrádku. No, tak já se tam jdu podívat, jo? Kohoutek. To taky prodáváte? Ano, ale to není elektrická, ale to je taky výborná motorka. Jo. Tady je další motorka. Tak ještě ty hosti, kdyby byli, že jo? Jo, tak ne, máme dneska večer hodně rezervací. Jo. Dobře. A taky každý den máme obědové menu od 11 ráno do 3. Uh-huh. Jo, takové pohodlně, hezké menu. Můžete asi půlku kohoutku, jednu přilohu a jednu mačku. Jo. No tak tady to celý začalo a tady to asi ukončím. Jinak je to Slezská ulice a Praha 10, že jo? Ano. Nebo Praha 3? Ne, Praha 3. Praha 3. Tak jo. Thank you so much for your attention. Tak jo, zamávejte ještě mým divákům.